Nastraláhové, ty vole. Ty vole. Zdravě na strany, na stralách, ty vole. Já použím jenom tady tuhle helmu. To je naše. To bude vždycky. Poležel káby na stůl. Ne, ty vole, To je master, vole. Tak to vyfoď, ho jak. ty jsi to přehnal teď. Budeš... Počkej vole, počkej vole. Už ho neuvidíme. Moment, krátká technická přestávka. A ty jdeš taky. Ty šulin vole. Já mám na sobě kábly hoši vole.